doby mu ponožku, doby je volný. Tyto věty se mezi fanoušky Harryho Pottera staly celkem legendárními a dost možná si na ně vzpomenou i ti, co viděli právě jen druhý díl této ságy. Celkově je tento domácí skřítek jednou z nejpopulárnějších postav příběhu a pravidelně se objevuje na různém oblečení či jiných suvenýrech, které lze zakoupit. Skutečně si ale pamatujete příběh této vedlejší postavy? Pokud jste viděli jen filmy, už teď vám říkám, že určitě nevíte vše. A i pokud jste poctiví čtenáři, dost pravděpodobně si některé jeho skutky a momenty v příběhu i hned nevybavíte. Proto se vám pokusím život Dobbyho v krátkosti zrekapitulovat v dnešní Potterově hodince. Jak jistě víte, Dobby je domácí skřítek, jehož osudem by mělo být sloužit své rodině. Ve spoustě případů se ale tito tvorové stávají spíše otroky a i jejich zjev tomu nasvědčuje. V kontrastu s poměrně velkou hlavou se špičatýma ušima a obrovskýma kulatýma očima u většiny skřítků pozorujeme vychrtlé tělo, oděné v kusu starého hadru. Právě oblečení je přitom to, co může skřítka osvobodit. Pokud majitel skřítka obdaruje kusem svého oděvu, je propuštěn z jeho služby. Většina skřítků ale netouží být propuštěna, jelikož mají zakořeněno v hlavě, že mají bezmyšlenkovitě sloužit i nesmírně krutým pánům a berou to prostě jako své poslání. Naštěstí k tomu mají alespoň k dispozici svou specifickou magii. Ta je na rozdíl od té lidské bezhůlková a skutečně jde o úplně jiný druh kouzel. Skříci se například mohou přemisťovat i na místech, kde existují ochranná kouzla, která to znemožní kouzelníkům. Naopak, ale kdyby se jim do ruky dostala hůlka, její moc by pravděpodobně nedokázali nijak využít. I tak jsou ale velice schopní a zvládají mnohé úkony, které v rámci kouzelných formulí dělají problémy mnohým bradavickým studentům a možná i absolventům. Dobby byl však co se týče myšlení jiný než většina jeho druhu a právě díky tomu je jeho příběh zajímavý. O jeho životě před setkáním s Harrym Potterem příliš mnoho nevíme. Známo je jen to, že byl služebníkem rodiny Malfoyových, kteří s ním zacházeli velmi krutě. Nejenže musel otročit, pokud se jeho pánům nezdála být jen maličká drobnost v jeho práci, pravidelně mu nařizovali, aby se bolestivě trestal a výhrušky smrtí byly na denním pořádku. Domácí skřítek je však vázán ke svému pánovi a jen velmi těžko se dokáže vzepřít jeho příkazům a zákazům, a tak musel všechno tohle trpět. Jenže Dobby se vzepřít nakonec dokázal. Jelikož se jeho pánové neobávali, že by mohl pouto zpřetrhat, mluvili před ním o všem. A tak se Dobby dozvěděl o plánu spojeným s deníkem Toma Redla, který měl Lucius Malfoy v opatrování. Sice netušil, že jde o vitál, věděl ale, že dokáže znovu otevřít tajemnou komnatu, čímž nastolí v Bradavicích úplně jiný řád a zbaví se Brumbála. Zároveň by tím ohrozil i Harryho Pottera, což byl právě impuls pro skřítka Dobbyho. A tak se skřítek jednoho večera objevil v Harryho ložnici v domě číslo 4 v Zobí ulici. Nemohl však s Harrymu sdělit celý plán a veškeré informace. Pokusil se ho tedy varovat, aby se do Bradavic nevracel, jelikož mu tam hrozí smrtelné nebezpečí. Dokonce se v Harrym snažil vyvolat pocit, že ho jeho přátelé nemají rádi a proto kradl dopisy, které mu měli přijít. Za to všechno se v průběhu trestal mlácením hlavou do všeho možného v Harryho pokoji. Jelikož ale Harry nakonec odmítl nevrátit se do školy, skřítek si dal za úkol, že Harry mu zabrání v návratu sám, nebo ho v budoucnosti donutí Bradavice opustit. Po zmatku u Dursleyových a uzamknuté přepážce na nádraží King's Cross následoval i splašený potlouk ve fanfarpálovém zápase se Zmiozelem. Nic z toho ale nezabránilo vyústění druhého dílu v tajemné komnatě, kde ale na rozdíl od Dobbyho předpokladu Harry zabil Baziliška, zničil deník Toma Redla a díky Fénixu Fawkesovi a jeho slzám přežil. A právě jen několik hodin po této události podstrčil právě on do zničeného deníku svou ponožku a nacpal ho do ruky Luciusi Malfoyovi, který se znechucením zjistil, jak celá situace dopadla a že je Brumbál zpět na postu ředitele. Stejně znechuceně se cítil i při pohledu na ponožku na stránkách deníku a tak ho vrazil do rukou Dobbymu, čímž přerušil pouto mezi nimi a pustil ho na svobodu. Dá se ale říci, že díky této události Dobby Harryho považoval za něco jako svého skutečného pána. No dá se říct, že byl pro něj skoro modlou, protože při každém dalším setkání udělal vše, co bylo v jeho silách, když to mělo Harrymu pomoci, a neustále o něm také mluvil a chorobně toužil s ním se setkávat. I v budoucnu ale bylo na něm vidět, jaké stopy v něm zachoval život u Malfoyových. I když už si nemusel ubližovat, stejně měl místy problém o nich jen mluvit, aby zase nepraštil hlavou o nejbližší objekt. Více než rok pak Harry o Dobbym neslyšel. Vlastně se nesetkal ani s žádným jiným domácím skřítkem, až do mistrovství světa ve Fanverpálu. Tam narazil na Vinky, skřítku pana Skrka, kterou si ale v první moment s Dobbym spletl.
Ukázalo se, že Dobby je mezi skřítky známý. Jako jediný si totiž chce nechávat za svou práci platit a tím pádem nemůže sehnat žádnou rodinu nebo jinou práci, kde by se mohl zaměstnat. Nakonec se přeci jen i pro takového skřítka práce našla. Dobby se po 2 letech hledání usídlil v bradavické kuchyni, kde skončila i chudák Vinky, ta z toho ale rozhodně nebyla tak nadšená. Hlavní trojice ve 4. ročníku do kuchyni zavítala především kvůli Hermioně, která prostě nemohla vystát, jak bylo zacházeno s Vinky a brojila za obranu všech domácích skřítků. Dokonce založila organizaci Společnost pro podporu občanské a životní úrovně skřítků, zkráceně SPOŽUS, neboli Spožus, jak tomu říkal Ron. Ve volných chvílích pak dokonce v průběhu dalšího, tedy 5. ročníku, šila čepičky, které nechávala všude možně v nebelvírské společenské místnosti. Doufala totiž, že skříci, kteří kromě prací v kuchyni mají na starosti i úklid hradu, nějaké ponožky omylem seberou a budou propuštěni na svobodu. Ukázalo se ale, že jediný, kdo je z jejího konání nadšený, je Dobby, jelikož ostatní skřítky Hermionina taktika spíše urážela. A tak všechno oblečení zůstávalo právě jemu, no tedy nutno říct něco málo nechával Vinky. No ale zpět k setkání, které proběhlo na začátku 4. ročníku. Skřítek se hned, jak Harry ho bouřlivě přivítal, musel pochlubit, jak je v hradu spokojený. Ukázalo se, že se domluvil s profesorem Brumbálem, který mu nabídl plat. Když Hermiona uslyšela, že dostává jenom 1 kaleon týdně a pouze 1 den v měsíci má volno, nebyla z toho příliš nadšená. Takové podmínky si vyjednal sám skřítek. Ředitel mu totiž navrhnul plat 10 galeonů týdně a volné víkendy. Podle jeho slov to ale Dobby naštěstí usmlouval. Harry se s Dobbym v tomto roce ještě setkal několikrát. Na boží hodnu ráno skřítek přinesl dárek, vlastnoručně upletené ponožky, které mu Harry vykompenzoval ponožkou vlastní. Ostatně to bylo Dobbyho nejoblíbenější oblečení. I další setkání proběhlo v ranních hodinách a opět skřítek Harryho probudil. Tentokrát ale v důležitější moment. Bylo to totiž těsně před 2. úkolem turnaji, kdy na popud Moodyho, vlastně tedy Skrka juniora, přinesl Harrymu žaberník. Bez něj by se totiž musel vzdát už na startu 2. disciplíny, jak by asi vydržel hodinu pod vodou. Za tuto pomoc mu pak Harry koupil v prasinkách ponožky a předal mu je v kuchyni, což bylo vlastně naposledy, kdy se setkali před závěrem turnaje 3 kouzelnických škol, který vyvrcholil tak neblaze. Co se potom týče Dobbyho života v mezidobí, je jen těžko říci, co dělal, a vlastně nevíme, co dělají i ostatní domácí skřítci. Jelikož byl Dobby ale kvůli svému chování takový skřítkovský outsider, je možné, že právě už tu dobu se seznámil s Aberfortem, hostinským z hostince u Prasečí hlavy, o kterém ještě bude řeč. Nutno ale říct, že Dobby má zřejmě v úvaze budit Harryho, protože jejich další setkání o několik měsíců později začalo Harryho prudkým škubnutím. Dobby mu tehdy přinesli hosovu Hedviku, která byla zraněna díky Dolores Umbridgeové, když chtěla vyzvědět, co a s kým si píše. Hedvika pak byla naštěstí po zásahu profesorky Červotočkové naprosto v pořádku. Tento moment se ale nakonec ukázal být extrémně důležitý pro Brumbálovu armádu a pro Harryho také. Ten se Dobbyho zeptal, aniž by věřil v kladnou odpověď, jestli nezná nějakou místnost, kde by se tajně mohli i přes zákaz Umbridgeové scházet. K jeho překvapení však Dobby okamžitě věděl, jaké místo Harry mu poradí. Komnatu nejvyšší potřeby. Vysvětlil také Harry mu, jak funguje. Dotyčný totiž musí v ten moment opravdu potřebovat, aby se do ní dostal. Navíc se dovnitř pak jen těžko dostane někdo cizí, když neví, co v ní momentálně děláte vy. A tak se později Harry s Ronem a Hermionou vypravili na místo naproti gobelínu Barnabáše Blouznivého a zjistili, že místo, kde Dobby schovával opilou Vinky, skutečně existuje. Harry pak zase nějakou dobu Dobbyho neviděl, jen měl tu čest zahlédnout jeho výzdobu v komnatě nejvyšší potřeby těsně před vánoční hodinou. Velké vznášející se koule s Harryho obličejem a nápisem Veselé Vánoce přeje Harry Potter ho ale příliš nepotěšili. Asi tak jako dárek, který skřítek Harry mu poslal. Byl to opravdu nehezký portrét Dobbyho oblíbence. To asi nechcete najít pod stromečkem. Další jejich setkání proběhlo až po Vánocích a opět v tom hrála roli komnata nejvyšší potřeby. Tyto okolnosti však byly celkem neblahé. Dolores Umbridgeová totiž získala od Mariety Edgecombové informace o probíhající schůzce BA a když se Dobby objevil mezi studenty v komnatě, byla již na cestě se svým vyšetřovatelským sborem do 7. patra. Tady se opět ukázala Dobbyho loajalita. Dolores zakázala všem bradavickým skřítkům sdělovat studentům jakékoliv zprávy. Dobby ale i podle povahy pracovní domluvy s Brumbálem byl skřítkem svobodným a tak bylo jen na něm, jestli Harry ho varuje nebo ne. Bohužel to nedokázal včas, a tak Umbridgeová alespoň nakrátko dokázala to, co chtěla. Bylo to také naposled, kdy Harry v 5. ročníku Dobby ho viděl a další setkání proběhlo až po několika dalších měsících a Dobby do zbytku děje této knihy nijak nezasáhl. S dalšími událostmi však souvisí i nečekané dědictví po Siriusovi.
Aniž by to Harry věděl, stal se majitelem domu číslo 12 na Grimoldově náměstí. Ale s tím získal i skřítka Kráturu. Jelikož ho ale ani Harry neměl nijak v lásce, poslal ho pracovat do školní kuchyně, kde byl pod dohledem. O nějakou dobu později Harry mu vrtalo hlavou, co Malfoy provádí, jelikož ho už delší dobu podezříval, že se přidal k pánovi zla a je smrtijedem. Uvědomil si, že na jeho špehování může nasadit Kráturu, a tak se ho rozhodl přivolat. Ten se okamžitě objevil, ovšem v doprovodu skřítka Dobbyho. No, v doprovodu. Skřítci se prali, jelikož Krátura urážel svého pána Harryho, což vyústilo v to, že mu Dobby vyrazil hned několik zubů. Nakonec se ale Harrymu podařilo předat Kráturovi úkol, aby sledoval Malfoje. Dobby se ale nechtěl nechat zahanbit, a tak se nabídnul, že bude draka sledovat taky. Jelikož Harry požádal o pravidelné hlášení, za nějakou dobu se zjevili oba skřítkové. Zatímco Krátura se snažil předat všechno, kromě užitečných informací, tak Dobby hned Harrymu řekl dost na to, aby pochopil, že Malfoy cosi kutí v komnatě nejvyšší potřeby. Dobby dokonce tento úkol vzal natolik vážně, že díky němu týden nespal. Takže mu Harry raději vysloveně řekl, že odpočívat smí, no dokonce musí. Bohužel tohle bylo poslední setkání skřítka Dobbyho s Harrym před osudným dnem, o kterém se budeme bavit během následujících několika minut. Poté, co se na své honbě za Vitály Harry prořekl a vyslovil jméno pána zla, všichni tři hlavní hrdinové skončili v rukou labků vedených šedohřbetem. Labkové si však nebyli jistí, koho to vlastně zajali, a tak raději přivedli zajatce do Malfoyova sídla. Bylo to díky tomu, že Hermiona žihadlovým zaklínadlem zvládla Harrymu upravit obličej, a tak si nebyli ani Malfoyovi v čele s Bellatrix jistí, jestli opravdu jde o Harryho, a tak Lorda Voldemorta raději nepřivolali. Hermionu ale nakonec poznali a rozhodli se jí mučit. Harry s Ronem pak zjistil, že ve sklepení nejsou vězněni sami. Už delší dobu tam vživořili jejich spolužáci Dean Thomas, Alenka Láskorádová, výrobce hůlek pan Ollivander a skřet Griphook, který byl nakonec společně s Hermionou poslán nahoru, aby ověřil pravost Nebelvírova meče, který trojice měla u sebe. Zoufalství při strašlivých zvucích, které nahoře vydávala Hermiona, si Harry vzpomněl na úlomek kouzelného zrcátka, který měl u sebe a které kdysi dostal od Siriuse. Už dříve v něm viděl něčí oko a teď tam bylo znova. Harry urputně žádal o pomoc a ta přišla. Na druhé straně byl totiž již zmiňovaný Aberforth, Brumbálův bratr, který jako pomoc vyslal skřítka Dobbyho. Je otázkou, jestli se Dobby mohl do sídla přemístit díky opomenutí ochranných kouzel proti skřítkům, nebo protože v minulosti v domě Malfoyových sám žil a měl nějaké privilegia, které zapomněli jeho bývalí pánové zrušit. Buď jak buď, dokázal ze sklepení přenést všechny kromě Harryho a Rona přímo do Lasturové vily. Než se vrátil, podařilo se Harrymu dostat až nahoru k Hermioně a Griphookovi. Hermionu však v tu dobu už měla s nožem u jejího krku v rukou Bellatrix, a tak byli nuceni ostatní stáhnout své hůlky. Dobby se ale po návratu činil a uvolnil lustr, čímž po nastalém zmatku dokázal Harryho, Rona, Hermionu a Griphooka přemístit. Bohužel za nimi Bellatrix stačila vrhnout svůj nůž, který se stačil přemístit s nimi, a v průběhu letu si našel hruď domácího skřítka. Ten pak naposledy vydechl v náručí svého skutečného pána. Vždyť i jeho poslední slova byla Harry Potter. Harry se po smrti skřítka rozhodl uctít jeho památku tím, že mu sám a bez kouzel začal kopat hrob, do kterého společně s ostatními zachráněnými skřítka uložili. Na náhrobek z bílého kamene pak Harry hůlkou vyryl nápis: Zde leží Dobby, svobodný skřítek. Doufám, že se vám dnešní video ze světa Harryho Pottera líbilo. Příběh Dobbyho sice končí tragicky, ale musíme myslet na to, že nebýt jeho, nikdy by celý příběh neskončil šťastně. Pokud máte nějakou jinou svou oblíbenou postavu, o které byste chtěli vidět takovéto video, můžete to napsat dolů do komentáře. A pokud chcete potěšit mě, můžete tomuto videu dát like, případně odebírat tento kanál, a pokud se vám video líbilo natolik, že byste mě chtěli finančně podpořit, můžete to udělat přes tlačítko připojit se. Teď už se s vámi loučím a doufám, že se uvidíme u nějakého dalšího dílu Potterovy hodinky, Magické sedmičky nebo jakéhokoliv jiného videa na tomto kanále.